A to je asi lékárnička sebou může. Jo, je, já ho mám ale dost docela u sebe. Ale prodávat to stejně nebudu. Začal to je to. Klacek, 82 plus 4, tu krovu. Zelené jo, dobrý. Unavující zemdich. Síla 106, jo, tak to je ono, no, přesně. Unavující. Je takhle, vyřazující klacek. Síla 143. Máš tady něco ještě jinýho, jako kopy na svět, no. No, to je dobrý. A dáme si do ruky těžkou trubku, zkusíme ji. Zkusíme trubku, energetický nápoj. Hele, a tady jsou nějaký šipky, vole. Jaký? Ne, není to takové. To je, jako... Nebo to je nade mnou? Víš, že ne, tak ty šipky na mapě. Žlutý. To asi patře. To je chlapu ženská, to je na drahcích, ty vole. But I think he's probably okay. If you happen to be nearby there, can you see if you can find him? Jako úkol teda? Já jsem teďka vzal nějaký úkol tady jako nepojené. He has a friend named Doyle who works in the Diamond District bungalows. I'm thinking maybe he's hiding out there. To se jdem podívat? Můžeme vy. To zkusíme. Hádám, že to je nějaký side úkol. Počkej. No. Remember me, mate. I'm the doctor, but I can't do much without medical supplies. The door to the infirmary is locked from the other side and Anne's in critical condition. You think you can help me break the bloody thing down? I appreciate it. Go on then. A tam je zombík, vole. Jo, já taky slyším. To vyráží, já zkusím umlátit. Ty pičo, tak je špekon. Dva, vole. Jednou jsem ubodal. Bacha, mu má zbraň. Teď je propatná ty špekon. Léky proti bolestem sebrat? Aha. Hele, obvazy, sebrat. Sebrty. Padnice. Aha. A co to je? Bagl. Lary. 500 zkušeností. Tak já myslím, že s tím pojel na ty nadovednosti, jestli nám nějaké. A peníze. Nemám. Nothing here at all, is there? We need to think of another way. Will you help me? Hačkej. I need you to locate an ambulance in one of the large buildings. Inside, you'll find a paramedic bag with all the necessary equipment in it. I'm pretty sure. Ale můžeme ty úkoly pobrat všechny, třeba co tady jsou, že jsme je postupně dělali. Čekej, odměna 700 zk. Činu střední. I can do that. Without your help, we'd all be 6 feet under by now. Já jim měl vždycky sebrá jenom dva, víš co, ale to jako jak... Že některý potom může pro nás být třeba těžký, že jo. Můžeme, co jsou ty šipky. No. To je rychlé cestování. Musíš do hru nahoře dojdeš k mapě. Tam máš rychlé cestování. Tak je to třeba ještě tady toho Henka. This baby needs some new spark plugs or she ain't going nowhere. Shame though. It's a hell of a car. A battalion of those freaks wouldn't slow this baby down. So, if you can find me a few necessary parts from any nearby wrecked cars, and we get this ride rolling, I'll let you take her out anytime you want. Deal? Just expo. Činnost velmi nízká. Ano. How can I say no? Excellent. You locate those parts. How can I say no? You know where to find me. A tak já bych začal těma svíčkama, až kdyby takhle. Počkej. Úkoly. Jo, no. Kde mi se vedeme ty úkoly? Ale tady jsou čtyři součástky. Dá se tam nějak projít teda, nebo počkej, tady funguje ty vole. My chceme úkoly, úkoly. Je takhle, jo, to máme jakoby trik, ne. What the fuck? Jak to teda kurva funguje? Já ten úkol se nemůžu nějak tracknout jakoby na té mapě, což mě trošku mrzí. Čest. Teda, já se ho tracknu na mapě, ale jakože...
Počkej, ale... What? No tak to mi to zmizlo úplně, ale já jsem na to nějak debilně cvaknul. Ano, na mapě své jméno vidím úplně normálně. Tak já nevím. Vidíš někde ty součástky na mapě? Ne, vidím sanitku a to je jiný úkol. Aha. To je do jiného úkolu, ale. To je asi do... Počkej. To je asi furt pro tamto. To si jako nejsem jistý, jestli... Ale jo, já mám teďka životku v příku. Tak počkej, já si dám tohle. Pět. Mapa. Ha! A ne, kde? Aha. Orientační bod. Tam je ta sanitka. Tak podle mě... Úkol. A jaký to je úkol teda? To je ten život ku příku se jmenuje ten úkol. Jo. Ale třeba to... Ani ty čtyři součástky... Součástky nevidím prostě nikde. Čtyři z... Nočkej, ale tak jako, když dám život ku příku, tak se nějak stejně to vidím. To je jiný úkol. Já jo, já mám teďka treknutý. A ukazuje mi to kamo jak jsi... Jsi to treknul, vole? Protože na něj cvaknul a dal jsem detaily. Je takhle, to jo. A počkej, tady nějaký auto, tak třeba půjde prohledat. Ha? Co? Tak já jsem našel jeden dílo z auta. Jde prohledat víckrát. A prý jsou... Prý jsou nedaleko. Tady je další. Tam je další. To vidím. Počkej, já jsem měl ročně nějakou jinou zbraň. Tady je kufřík. Tady projdu okolo toho keře. To není jasnej, no. Jak má takhle se dívat, tak je. Další. Já se beru to. Lohle si useknu hlavu, jakože vyloženě. I ruce, vole, protože to si usekal. Ty jim ukrál trošku. Tam je to nejasný, ten vlevo. A ten fel. Lež dál. To je ten sekáček, už. Co to zkoušíš, vole? Oh! To je masakr docela. Viděl jsi to? No, tak nějak zhruba, já jsem neskoušel taky. Já to měl ve slow motionu, jak jsem mu useknul hlavu. Já zkusím taky ten sekáček. Okej, já nechci, aby se rozbil. Co to je? To je docela hovnový drží. Jde to auto prohledat nebo ne? Já jsem ho sebral už. Aha. A ještě mě nikdy mělo by jedno. Třeba bude pocit, jak ty se neco. Počkej, já se vezmu asi nemůžu teďka. Jo, počkej, už můžu tři zbraně. To jsi? Aha. To je nějaká... Jak tři zbraně? Já už můžu mít teďka tři zbraně. Bacha tu Godzilla, vole, nebo co to je, bacha ten... Jo. Jo. Pidě, vole. Jau. No, největší problém je ten, že nejde stunout. Seknu ruce, ne? Tak ne? Mám o sobě nůž, vole. Já vím, já jsem úplně hodil. To bych se zpátky. Taky jsem se vzal. A tady je auto. Jdeš? Nejdeš? Co ty? Jo, tohle stand. Tam je ta stand. Tak já mám... Součástka aut. Tady je sanitka asi, ne? Jo, někde. Počkej, nejdu třeba ještě pro nějaký další? Počkej, zombík? A! Tady tam auto. Jo! To svině! Oj, vypadl ten mozek z hlavy! No, co? Já jsem chytnul hochu vodní, tak je kritik, vole, že jsem dostal malem ten. No tak ten chytil pěkný kritik. Hang it
Počkej. Trpka. Počkej, a proč jsem jízal, místo zekáčku do jízlu? Aha, mě se tam je vodemkli ty, no. Ale my tady máme něco sebrat v té sanitce, já nevím co. Počkej, to není ještě tady. Tadyhle. Tady. Nechápu. Součástka auta. Vypnout alarm. Tak nevím. Jo, počkej, ale to už je můj waypoint. To jsem si sem dal já. Jako já myslím, že my máme ty... Ty součástky, ne, ty vole. Okay. Já jich mám, vole, asi tři? Já mám taky tři. A furt mi to hlásí, najdete čtyři. Tak. Ale prostě jeden z nás musí mít čtyři, ne oba dva dohromady. No, tak sem pojď, počkej. What? Součástka auta. Dáváte. Přímo obchod. Že to vrází nahoru. Vzal to? Je potřebuji dvě. Aha. Tak počkej, já ti dám dvě a je to. Když to najdu, tady součástka auta. Tak, si to vem, dej pryč z toho obchodu. Já nevím jak, vole. Odstranit z obchodu. No takhle už to mám. No a ty mi tam dej dvě. Ty si. Dvě chceš, jo? On tak si říkal, jedna dej dvě. Ne, jednu vlastně, dobrý, můžeš vlastně přijmout nějak, nebo jak to je. Nebo se přijmout. Ty musíš dát taky přímo, obchod by uspíš nedokončil. Sebrano součástka auta. Tak máš? Okay, já dám mapu a úkoly. Ganujem. Najděte, ale přineste Jacksonu lékařský kufřík. A tam jsou nějaký zombíci a tam je nějaký úkol. Tady rovně. Jo no. Čekaj, abys měl tu úroveň, co? Jo, jenom taky no. Tvrdlivost tupých zbraní. Tam je zombík. Asi mě viděl, a neviděl, že jde dál, nevím co dělá, ale to být dělá. Kapačka, mrt! Ovoce? Tam ty budou určitě živý, vole. No víš, jo. Všichni, vole. Hezky zůstáme, že jste. Všichni mrtví? Tvoje, kolik vydrží? Nevím, co mu zlomil. Dežodorant, drát, nějaký peníze. Je zajímavé, k čemu je. Tak je, nevím, ale tady vždycky to má nějaký zapalovač. Hele. Kufr. Unavující hasák. A tam nějaký sklep, ty vole, něco takovýho. To tady nejdou. Máte si, co pak? Nic. Už jsem ho pořešil. On mě chytnul, víš. Tam je další, hele. Ty debile, nech to, vole. Hele. Ty
myslíš, že tě v tom křoví nevidí, nebo co? Ošel se jí páčko. Takže to ještě nezabil, aha. Ne, já jsem se na něj nemohl trpit. Já se to podívat dovnitř, že tam jsou nějaký úkoly, asi to vypadá. No, vím, že jak se chci dostat, viď? No, vyrazím dveře, ne? Aha. Aha. Aha, já jsem si zavřel dveře a vyhodil mě to ven. Tady vypadá, že není vůbec nic. Hej, tam je? Co tam bliká, kurva? Tady někdo spí. What's in here? I feel dizzy and a little nauseous. My heart is pounding. Dead chick. I haven't had anything to drink for quite a while. If you bring me some water, I'll give you whatever I have. Jo, fakt? Já nevím, já už tady všechno kradu teda. Oh, I'm safe in here. The monsters they had killed. Dostanu opravdu cokoliv? Whatever you can find. Sakra. Tak já bych si vzal. Thank you. Oh, jak to dostanu? The monsters that were hiding in the closet got out. Oh, thank God. Já dostanu stovku za každou vodu, co jí dám. I can't last much longer without water. Ty jsi dělal taky body. Teddy, where are you? I can't last much longer without water. And I'm looking for my teddy bear. Kolik ti je? I can't sleep without him and I'm very tired. And those monsters keep knocking. Will you find my teddy bear? Ty vole, ty máš dost. Nemáš náhodou? Domek číslo 15. Jo, ty... Ty jsi mrtá nebo ne, vole? Jdem do domku číslo 15. Fajn. Já už to nechci poslouchávat ty keci. Zvláštní kdyby to aspoň nebylo tak...